Jak vidíte, tak od minula jsem si to tady trošku předělal. Navrtal jsem si nové fotoplátno, které potřebuju kvůli práci, kvůli focení a natáčení. Zatím máme bílé, trošku nuda, vím. Nicméně do příště třeba už budou zase další barvy. Jmenuji se Charlie Greenberg a jsem spisovatel. A v tomto videu se dneska podíváme na téma hodnoty. Životní hodnoty. Prostě to, co hýbe naším životem a nějakým způsobem má vliv na naše rozhodování a konání v každodenním životě. Ono to vypadá jednoduše, ale spousta lidí v tom podle mě má hokej. Na začátku, jako vždycky říkám, že to, co v tomto videu říkám, jsou moje zkušenosti, je to můj příběh. Nechejte se tím inspirovat, trošku se nad tím zamyslete, věřím, že vás to posune dál. Když se lidí ptám, jaké mají hodnoty, což docela rád jako personalista dělám, tak nejčastěji odpoví ve smyslu na prvním místě rodina, na druhém místě zdraví, na třetím kariéra, na čtvrtém koníčky, na pátém super, krásně naučené, odposlouchané, zautomatizované. Zvláštní je, že většinou ti stejní lidé, kteří tohle řeknou, tak vlastně vůbec netuší, k čemu ty životní hodnoty jsou. Ony to totiž vůbec nejsou hodnoty. Jsou to spíš takové preference, podle kterých se chtějí rozhodovat v každodenním životě. Uvedu příklad. Představme si, že tady máme Honzu. Honza má na prvním místě svého žebříčku hodnot rodinu a na druhém kariéru. Přijde skvělá pracovní nabídka, taková ta, která fakt stojí za to. Jenomže Honza má na prvním místě rodinu a nová pracovní nabídka by znamenala, že by bylo mnohem méně s rodinou. Tím pádem by měl tuhle nabídku přece odmítnout. K dlouhé diskuzi by samozřejmě bylo to, proč lidi, kteří mají na prvním místě rodinu, potom zdraví a potom práci, tak si nejčastěji vyberou práci, která je od rodiny odvede do nějakých přesčasů, náročných dlouhých cest a do velmi stresového prostředí, které ničí jejich zdraví. Tak cože to tedy ty hodnoty jsou? Podle mě to je takový soubor předpokladů, jaký budete člověk, jak se budete chovat v různých životních situacích, čemu dáte přednost, jak se budete chovat ve vztazích, jak budete pracovat, jak se budete starat o svoji rodinu. Například mezi moje osobní hodnoty patří to, že chci být sám sebou i za předpokladu, že by to pro mě mělo být nevýhodné. A druhou hodnotou, kterou můžu jmenovat, je to, že se snažím být o malinkatý kousek lepší, než jsem byl včera. Úplně v čemkoliv. Zrovna tyhle hodnoty nejdou dodržet ve 100%, je to strašně těžké. Mnohdy v životě stojíme před situací, kdy se musíme rychle rozhodnout, kdy potřebujeme vydělat peníze, zabezpečit rodinu, udělat něco, co by prostě bylo důležité a přínosné, a zrovna to koliduje s tou naší hodnotou. Když svoje hodnoty dodržíte, máte nakonec skvělý pocit. Máte pocit, že jste se někam posunuli a dostali jste toho, pro co jste se v životě rozhodli. No a když své hodnoty zrovna nedodržíte, tak z toho máte pocity, které no, za to prostě moc nestojí. Hodnoty jsou totiž jakýsi kompas našeho života. Denně totiž děláme stovky rozhodnutí, od těch úplně jednoduchých po ta super náročná. Ta jednoduchá můžou být, jaké si vezmu ponožky, a ta super náročná můžou být, chci fakt jít znovu do té stejné práce? Chci ještě pořád být s tímhle partnerem? Co si dám na oběd? Když máte hodnoty nastavené, tak se vám životem jde snáze. Máte předurčeno, jakým způsobem chcete v těch situacích reagovat, a je to prostě jednodušší. No ale samozřejmě musíme ještě zvážit to, že se musíte rozhodnout, jestli zrovna chcete postupovat podle svých hodnot. Moje zkušenost je taková, že je to něco jako počítačová hra. Když jdu podle svých hodnot, tedy jsem sám sebou, i když to pro mě není výhodné, tak se mi někde někam střádají nějaké neviditelné body. Hra života tyhle body někde střádá, vidí je a jednou za čas mi pošle nějakou odměnu. Získám nového klienta, dostanu hezký dárek, anebo prostě v obchodě otevřou novou pokladnu, takže nemusím stát frontu. Zpětně dohledat, za co jsem dostal tenhle dárek, je prakticky nemožné. Důležité je spíš vědět to, že pokud jednám v souladu se svými hodnotami, tak hra života na to nějakým způsobem reaguje a chápe, že se snažím být nejlepší, jak dokážu v každé možné situaci a někam směřuju. Tohle všechno mi připomíná jednu moji oblíbenou hlášku z filmu. Je to z prvního dílu Pirátů z Karibiku, kdy se plaví po moři a Jack Sparrow se dívá na kompas. William Turner, který se s ním plaví, tak se ptá společníka Gibse. Jak můžeme plout podle kompasu, který neukazuje sever, na ostrov, který nikdo nikdy neviděl? A Gibbs odpovídá, no ale my sever přece nehledáme. Nastavte si svůj kompas podle sebe. Ne podle toho, jak by měl být nastavený, nebo jak ho mají nastavení druzí. Nastavte si svůj vlastní sever, nastavte si svůj vlastní kompas. A ať už budete během svého každodenního života dělat malá nebo velká rozhodnutí, mějte své hodnoty na paměti. Všechno vám potom půjde mnohem snáz.
Jistě, konejte dobro, neškoďte druhým, buďte druhým prospěšní. Pokud jste zdraví, a já věřím, že ano, tak máte v sobě spíše tendence k tomu dělat něco prospěšného, dobrého a přínosného pro všechny. Tady vedle mě jsou další videa na tomto kanálu. Ať už na téma, jako bylo třeba dnes, o hodnotách nebo další motivační videa, případně jsou tady i audioknížky, které si můžete poslechnout a moji hrdinové, tak ti mají hodnoty pěkně srovnané. Lajkujte tohle video, odebírejte tenhle kanál a já se na vás těším už zase u dalšího videa. Zatím se mějte skvěle. Čau.